Ahoj, já jsem Petrosaurus a vítám vás u dalšího návodu na tvorbu Minecraft pluginu. Dneska budeme dělat Buffered Reader, takže si vytvoříme nový projekt. A já si to pojmenuju plugin 19, protože je 19. díl. Tak kde ho máme? Tady ho máme. Zase si tam jako vždycky přidáme Craft Bucket. A nejdřív ho najdeme. Tady. Tak máme ho tam. Tak vytvoříme si balíček mítečka vaše jméno tečka třeba tak reader reader r reader a main, takže Buffered Reader nám slouží ke čtení ze souboru. Takže dáme extends java plugin jako vždycky. Public void on enable get logger tečka info plugin byl zapnut tak šup teď public void on disable get logger tečka info plugin plugin byl vypnut. Tak no a my si vytvoříme vlastně to přečtení, takže public static klidně string text. Tak a ježiš, pardon, sem teď dáme buffered reader. br se rovná 0. Importujeme. Tak. Teď musíme udělat přes try. Rovnou tam přidáme to catch. IO exception e. Je zase špatná závorka. Takhle. E.tečka print stack trace. Tak teď file f rovná se new file. Teď cestu k tomu souboru. Takže plugins. Potom reader. Ježiš, já neumím napsat velké reader. A třeba soubor plus tečka email. Tak teď se ještě vytvoříme public boolean create folder. Takže file f rovná se new file, teď plugins a reader, velké r, tak if f.exists. Tečka mk dir, protože to je jenom jedna. Kdyby bylo víc těch složek, tak tam dáme mk dirs return true.
tady dám return true taky. Tak hotovo, do on enable si dáme create folder. Tak. Ježiš, já vždycky do toho mikrofonu šťouchnu, dobrý. Takže. Jo, teď si uděláme br, rovná se, co se rovná br, new, buffered, buffered, reader, new file, reader, a bude to f. Importujeme file reader. Tak. Jo. Teď vytvoříme si string line. Zatím není nic ten string line. A teď while. Tady nebudeme používat if, ale while. Line se rovná br.readline se nerovná 0, takhle. Ježiš, co jsem to tady udělal, nechci žádný call hierarchy. Tak a bude tady return line. Jo. Tak dobrý. Já zapomněl jsem tam udělat závorku. Tady bude return 0, ale tohle ještě není všechno vůbec. Teď musíme. Co bude to catch za tohle, takže catch IO exception. Ježiš, já dneska neumím vůbec psát, nic neumím. X.print, tak trace. Aha. Takhle to je dobře. A teď za to, za to catch tady dáme finally, try, zatím try bude zase catch, já jsem se do toho jenom zamotal, moc se omlouvám, x.print, tak trace, tohle už je trošku složitější věc, a br. Ne, skipne close. Tak. Myslím, že máme hotovo. Tady bude return 0. No a tohle jste vlastně, můžete si vytvořit příkaz, třeba lomeno přečíst a napíšeme to tomu hráči. Tohle, to, že to přečte ten soubor. Ještě můžeme udělat, aby se ten soubor když tak vytvořil. Takže public boolean create file f rovná se new file.
Tak teď cesta k souboru, takže plugins, reader, ježiš, to velký R se nikdy nenapíše. Reader a soubor plus.email. Vím, že bych to mohl napsat rovnou sem, ale mi to přijde takhle trochu přehlednější. if.exists. Takhle. f.create new file. A já jsem to zapomněl udělat asi přes sketch, přes try, takže takhle. Tak, tady bude return true. Else return true. A tady bude return false. Aha. Tady bude return false. Ne, tady nebude return false, tady bude return false. Tak dobrý. To ještě přidáme do on enable, takže create file. Tak. Je, co se jim zase nelíbí. Co je? Aha, no je to zase špatně. Tak kde to teda bude? Tady to bude. Dobrý. Tak, takže asi to zkoušet nemusím. Musíte si udělat samozřejmě plugin, email, to už nechám na vás. Prostě tady můžete používat tohle sto. A příště si budeme vysvětlovat různý takový věci ještě k té Javě, protože bude takový speciální 20. díl, takže děkuji za zhlédnutí a ahoj.